Klatovské nemocnici pracuji od roku 2005 jako primář a následně přednosta oddělení klinických laboratoří, které zároveň zahrnuje i ambulanci pro léčbu osteoporózy. Diagnózu osteoporózy děláme tak, že pacienta podrobně vyšetříme napřed v ambulanci, zároveň mu odebereme krev a zároveň také prodělá vyšetření na specializovaném přístroji, takzvaném denzitometru. Já si myslím, že naší společnosti něco jako s řídnutím kostí především začínají řídnout hodnoty. Hodnoty o tom, co sdílíme, z čeho naše společnost vychází a přestáváme dodržovat. A to si myslím, že je to jedna z nejdůležitějších věcí a asi se tam děje něco podobného jako osteoporózy. Dlouhou dobu se nebude dít nic, až to jednou křupne a může být pozdě.